Určitě se vám už někdy stalo, že jste se vrátili z dlouhé a stresující práce či školy unavení a naprosto vyšťavení. Pak zažíváte takové ty chvíle, kdy už nemáte ani špetku energie na něco složitějšího a jediné, co chcete, je trochu zrelaxovat. U čeho si ale odpočinout? Můžete si třeba něco přečíst, podívat se na film, pokračovat v rozkoukaném seriálu, nebo si můžete zahrát tuto hru. No a co to je? Shape of the World je nenáročná explorativní hra z první osoby, která je vytvořena přesně pro účely odpočinku. Ve hře na vás proto nečekají žádní nepřátelé, hádanky nebo překombinovaný RPG systém. Gro celé hry totiž spočívá v prostém prozkoumávání tohoto líbivého a surrealistického světa a tvůrci nechtějí, aby vás od tohoto potěšení cokoliv rušilo. Dokonce ani příběh. Jste tu jen vy a prostředí, které se doslova s každým krokem vytváří před vašimi zraky. Zdejší svět je totiž neustále procedurálně generovaný a zajímavé je, že se tak děje jen ve vašem blízkém okolí. Vždy vás tak čeká odlišná scenérie, a to i na místech, které jste již navštívili. To vše je podpořeno ambientní dynamickou hudbou, která se mění v závislosti na prostředí, ve kterém se právě nacházíte. Díky významným průlomům ve vědě na poli terraformace a antigravitačního pohonu se v budoucnosti roku 2210 těší velké oblibě intergalaktické antigravitační závody, kde je slovní spojení maximální rychlost už jen pouhým archaismem. No a co to je? Antigraviator je antigravitační závodní hra, mnohými přirovnávána ke hře Wipeout. Čeká vás tedy několik upravitelných vozů a 4 odlišné světy, kde každý nabídne 3 tratě. Tam budete závodit nejen v rámci singleplayerové kampaně, ale samozřejmě zde budete poměřovat síly také s jinými hráči v online režimech. Hru si ale můžete také zahrát se svými kamarády u jednoho stroje, jelikož hra podporuje lokální co-op ve split screenu až pro 4 hráče. Tvůrci slibují, že ve hře opravdu neexistuje žádná maximální rychlost a záleží tedy jen na vás, v jaké rychlosti si troufnete řezat zatáčky. Závody jsou pak ještě okořeněny přítomností různých boostů a power-upů, které vám třeba zvýší rychlost nebo vám poskytnou pasti na zpomalení vašich konkurentů. Hra by kromě PC verze měla během roku vyjít také na konzole PS4 a Xbox One. Přesné datum vydání však není ještě známo. Perspekto sice není žádná obří hra, ale jako zabití času při cestě hromadnou dopravou nebo při čekání na doktora může posloužit víc než dobře. No a co to je? Vemte ho něčím po hlavě! Jedná se o malý logický rychlík, kde si procvičíte vaši prostorovou inteligenci. V každém levelu totiž dostanete otočný 3D objekt, jehož dílky musíte různě posouvat či měnit tak, aby jeden z profilů vámi upraveného objektu odpovídal vzoru na vrchní části obrazovky. Vývojáři z polského studia mají s podobnými návykovými hříčkami pro mobily bohaté zkušenosti. Jedná se však o jejich první titul, který vyjde také na počítačích. Přestože přesné informace nejsou doposud známy, dá se předpokládat, že bude hra, jako předchozí počiny studia, na mobilech k dostání zdarma, ovšem s četnými reklamami. Na PC pak pravděpodobně za drobný peníz bez reklam. Někdy se to hold povede a někdy zase ne. Vývojáři z rumunského studia Interactive Stone ale bohužel zrovna patří k těm méně šťastným. Mají však mé uznání, že i přes dost neúspěšnou kampaň na Kickstarteru, kde v roce 2014 vybrali jen 5% z požadovaných 50 000 euro, si jdou stále za svým a na hru nezanevřeli. Ještě se ale uvidí, zda jim jejich snaha přinese nějaké ovoce. Já jim ten šťastný konec ale přeju. Teď už ale ke hře samotné. Roku 1920 se ocitáte v kůži anglického kněze Abrahama, který je podezříván z vraždy mladého ministranta z jeho farnosti. Ten občas zažíval prapodivné stavy nepříčetnosti a Abraham usoudil, že ho posedl démon. Uchýlil se proto k exorcismu. Během rituálu se ale všechno zvrtne, chlapec vyskočí oknem a jeho tělo zmizí beze stopy. Jak ale může Abraham dokázat svou nevinu, když nejsou žádní svědkové? Grey Dawn je psychologická first-person hororová adventura, která se dá zařadit do takzvaných walking simulátorů, tedy her zaměřených především na příběh a vyprávění. Kromě toho ale ve hře narazíte také na pár logických rébusů a nějaký ten psychedelický výlet do vaší mysli. Jednoho dne ve viktoriánské Anglii dostane Jonathan Moon dopis od své manželky. Na tom by asi nebylo nic až tak zvláštního, pokud by se ovšem jeho žena už rok nepohřešovala.
V onom dopise pak nalezne instrukce, které ho zavedou až do jelvertonského sídla, kde se však stane svědkem značně zneklidňujícího a velmi tělesného okultního rituálu, který otevře portál do jiné, zvrácenější dimenze. Co by však Jonathan pro svou ženu neudělal, neohroženě se jí proto vydá hledat do tohoto perverzního světa, jehož název se nebudu snažit ani vyslovit, kde je pro obyvatele nejdůležitější především tělesné potěšení a rozkoš, pro které jsou schopni udělat cokoliv. Lust for Darkness je příběhová first-person adventura plná otevřeně sexuální tématiky. Ne ovšem takové té pěkné sexuality, ale takové, u které si říkáte, pane bože, na co se to dívám? Tvůrci se totiž otevřeně inspirují nejen lovecraftovskou tvorbou, ale také umělci jako je Gygar nebo Beksiňský. A ti teda žádné omalovánky pro děti nekreslili. Hratelnost se pak skládá především z průzkumu této pokroucené reality a jelrotonského sídla, ale narazíte zde také na nějaké hádanky a stealth pasáže, tedy hratelnost ne nepodobná hororové klasice Amnesia The Dark Descent. Ve středověku plném válečníků, draků a čarodějů narazí mladý písař Heimrich na zvláštní knihu, která mu po stvrzení krví dá moc nad slovy. S takovou silou se pak může postavit zlému králi a jeho nocledům a pokusit se ve zbídačné zemi nastolit mír. Cesta to však bude bolestnější, než by se Heimrichovi zamlouvalo. Heimrich je 2,5D plošinovka, která nabízí poměrně neotřelou herní mechaniku se slovy. Příběh je totiž vyprávěn především za pomocí vět, které se promítají v samotném prostředí. Nejedná se ale jen o samoučelnou stylizaci či neotřelý způsoby vyprávění. Jednotlivá slova zde totiž doslova ožívají. Když totiž s Heimrichem stoupnete na plošinku se slovem meč, najdete zde meč. Pokud na plošinku se slovem oheň, bude Heimrich na uhel. A pokud na plošinku se slovem díra, spadnete. Bude proto třeba dávat pozor, kam šlapete, protože vám tato mechanika může stejně tak uškodit, jako vám pomoci při řešení různých hádanek nebo v soubojích. Přestože je hra stylizovaná do podoby nevinného animáku, pro děti hra moc nebude. Krví a brutalitou se tady totiž nešetří. Daylands si už sice můžete pár měsíců zahrát na PlayStationu, v indikaci se o ní však zatím nemluvilo a já věřím, že by to byla škoda. Jsem proto rád, že se o hře můžu zmínit alespoň při vydání na počítači. No a co to je? To byl jen for. Dayland je sandboxové RPG, kde se obdobně jako Malý princ staráte o svou miniaturní planetku. Sázíte stromy, kácíte stromy, opečováváte své záhonky, bráníte je před škůdci, těžíte minerály, stavíte a vylepšujete budovy nebo kraftíte. Mimo to, vaší planetku čas od času navštíví obyvatele jiných planet, se kterými můžete obchodovat, nebo pro ně za nové recepty a suroviny plnit všemožné úkoly. Během hraní také dostanete možnost navštívit jiné planety, kde můžete nalézt vzácné tvory či materiály. Hra je okořeněná také jednoduchým RPG systémem, kde dostanete možnost vylepšit vaše 4 základní schopnosti nebo se naučit nová kouzla. Hra Dayland je původně mobilní počin, který je dodnes zdarma ke stáhnutí na App Store a Google Play. Nejedná se však o úplně stejnou hru. Tvůrci totiž vzali původní hratelnost a ve všech směrech ji vylepšili pro nové platformy. Čeká vás tedy nejen hezčí grafika, ale také hromada nového obsahu a větší důraz na příběh.